Se máš normálně? Víteři. Mám se dobře, mám se velice dobře, jsem lehce nachlazen, ale dovoluje mi to zpívat úplně jiný písničky, než jsem doteďka zpíval, takže když ti život dá citrony. A další otázka? Co? Promiň, já to nejsem. Názor na fabulace na špačky. Fabulace na špačka je jeden z revolucionářských pořadů, který opravdu mají tu sílu změnit společnost k lepšímu, a já jsem strašně rád, že něco takového na českém internetu vzniklo a doufám, že to přeroste ten náš malý rybníček a změní to celý svět, po případě planety, který budeme kolonizovat. Jak vnímáš nový content podcastu? Jako jsou nové podcasty, jak to vnímáš ty? Díváš se na to vůbec, nebo sleduješ ty podcasty? Nebo? Já osobně stávám názor ten, že by měl být legislativní limit na počet podcastů. Měl bys dostat licenci, stejně jako máš emisní povolenky, prostě může vzniknout určitý jenom celkový počet podcastů, tak stejně tak, nebo celkový počet těch skleníkových plynů nebo emisí prostě, tak stejně tak by se mělo přistupovat k podcastům a myslím si, že to číslo na Českou republiku je třeba 2. A teď je tady veřejně, můžu ti tady vyzvat, šel bys do mých podcastů? Já jsem totiž začal natáčet podcasty, a jestli bys do nich šel. Začal jsem natáčet, takže jako... Hele, až budeš mít 100 000 na jedno video, tak možná. tak ti napíšu komentář. Já nechci nic říkat, chlapi, ale pokud tam dáme dlouhou znělku, tak tohle může být už v podstatě podcast. Tohle, takže... Nehle, já do podcastu standardně nechodím a v momentě, kdy tam jdu, tak tam jdu něco pravděpodobně odpromovat, ať už prostě nějaký nový pořad nebo něco důležitého, co chci odkomunikovat. Takže kdybys vytvořil unikátní pořad, který by byl konceptuálně úplně jako něco jiného než standardní podcasty, tak bych tam šel okamžitě. Kdyby to třeba znamenalo to, že budeme mít jako obří dilda a že se budeme bavit o seriózních tématech, ale budeme se pleskat po každý otázce těma dildama přes obličej, tak já řeknu, ty krávo, tenhle ten člověk ví, co dělá a tam chci bejt. A teď jsi tam na tu Adelu, Šopaholik Adel, tam byla proč? Ona sama se nabídla, nebo? Já jsem rád, že já jsem o tom mluvil třeba 600krát už v různých podcastech, takže se mi líbí, že vlastně se děláš dobrou rešerši a díváš se vlastně na to, o čem tvůrci mluví, a na ostatní podcasty jako konkurenci, takže věřím tomu, že vytvoříš něco, co ještě nikdo nikdy nevytvořil. Pokusím se. Super. Dobré, můžeš si to udělat ještě